Snake, Rattle and Roll je hra na Mega Drive. A zřejmě to bude nějaká hra se, chtěl jsem říct se šnekem, ale s hadem. Pěkně animovaný logo. No jo, už jsou tady hadi. Pro jednoho, pro dva, to je všechno. Pro jednoho. Level 1. Nějaká zahrada. Aha, moment, tohle znám, to už jsem někdy hrál. Trošku se odsunu. Já jsem tenhle ten červený. To tomu říkají, že hát, jo. Nemám žádnou hadici vůbec. Počkat, co dělám, skáču. Aha, vyplazuju jazyk. To bych mohl sežrat tady ten puk. Aha. A tohle to je co? To vypadá dost ďábelsky ten hat. No, tady na to bych mohl skočit, ale nevím, proč bych to dělal. A taky ale nevím, proč to tam je. To bude nějaký bonus. Ne! Jo, já myslel, že je tam propast. Počkat. Jaký žralok tam po mně jde, nebo co? Takže to je k ničemu, jo, tohleto plošina. Mě to schodilo. Je, tam je nahoře něco je, to si sežeru. Aha, nesežeru, já tam nemůžu. Něco tam dostanu, ale a tam chci. Jau, já se napích na strom. Sakra. No to je proto, že mě tam láká tamhle ten život, nebo co to je. Nějaký gramofon, což ho tady rozežeru. Tohle si vemu. Nějaký Y za litr. Sakra to šikmý chození, to je komplikace. No. Mě to zabilo? Já myslel, že je to nějaký bonus, který si mám sebrat. To z těch bodů. Aha. Počkat, takže tohle to je nic, ale když jsem to rozlíznul, to je nějaký poklop. Tam něco bude tamhle. To chci rozlíznout. Můžu se tam... Takhle šikmo nemůžu. Počkat, tak já rozlíznu tady ten. Někdy to jde, někdy to nejde. Vypadne z toho hnědá kulička. Když se žeru, vyplivnu šlupku. Dožeru všechno. Je, já už mám bocas. Aha. Čím víc žeru, tím jsem větší. Asi mi bude docházet nějaký čas. Radši jdu. Počkat, co je to tam 24 dole? Jo, to je čas, aha. Sežeru půk. Sem. No to furt žere a žere. A když žere, tak nemůže volizovat. 16 sekund, já radši jdu dál. Co tohle? Zazvonil jsem. Co když půjdu tady do domečku? To je konec. Aha. Jo. A ježiš, tady jdu nějaký žraloci. Tak, volíznu tady nějaký kanály. Sežeru to. Já mám malý plazák. Já potřebuji sebrat jazyk. Tamhle mám jazyk, tamhle nahoře. Takže tam zase nevím, jak se musím spadnout ze zhora asi.
Takový malinký jazyček, to se nedá s tímhle nic dělat. Jo, houbu jsem volíznul. Co je tohle? Taká helma. Jsem se bál, že mi zase spadne nějaká... nějaká ta... noha na hlavu. No to... hele, tady je jazyk. Mějme se, že to ne... žralok už je tady pode mnou. Já už mám lepší. Tak tady je nějaký klíček. Klíček na hlavě. Ježiš, tohle mě zase zabíjí. To je nějaký záchodový prkínko. Proč mám na hlavě klíček? Já asi jezdím rychlejiš teďka, já jsem se ještě pořádně nerozjel, takže nevím. Ježiš, asi jo, sakra, jak moc až. Ježiš, se neudržím na cestě. Ježiš, mě to zašlápne. To asi mají životnost, jak kolik mám těch článků. A nevím, jestli mám jít tamhle, nebo ještě tam pro ten bonus. Ne. Au. Mě to katapultovalo nahoru. Sakra, tady toho je, sežeru to všechno, ať to tady neotravuje. Noha, ta se mi nelíbí, do pryč. Tam neumím jít. Ona jde po mně. Co když volíznu nohu? No a teďka mám jít kam, sakra, s tom mám zašmodrchaný oči úplně. Já nemůžu skákat, když jsem ve vodě. Tak. Na sucho, takže do vody a na sucho. Tak, vyskočit. Teď ho to tady přeskákat. To je horší. Aha. Tak, je to. Já nevím, jestli to je. Já jsem chtěl na ten zvonek. Co se mi zase stalo? Asi jsem spadnul z velký výšky. Takhle jsem chtěl. Tak, to si žeru. Ono to nezvoní. Já jsem asi něčeho málo sežral, nebo já nevím. To mám blbý. Čekat, tak já ještě něco tady sežeru. Žer. Nohu zničím. Tak, zničená. Už tam něco cinkalo, nevím, co to znamenalo zase. Zase musím složitě nahoru. Ne, takhle to nepůjde. Tak, spadnout, skočit. No a teď to jde. Tak nevím, jestli jsem měl žrát, nebo co jsem měl dělat. Počká, to zvoní furt tak splašený, teďka musím sem. Tam ještě ta houba. Můžu jí volíznout takhle ve vzduchu? Asi ne. Tam nemůžu vůbec, aha, musím horem. Takže po třetí. No já už to nestihnu 5 sekund. No to já to nestihnu, ani kdybych to měl stihnout. 2 sekundy. Na to stih! Na poslední sekundu, no to je zázrak. Brilliantní. Jiný čudlík. Předtím jsem mluvil odbouh dynamitem, teďka jsem na něj schodil jednu tunu. Level 3. Já jsem si sebral jazyk. Záchod tam blázní. Hele, tam je jazyk. Si vemu a rychle musím nějak zdrhnout někam. Plavu. Druhý záchod, ale tady je. Je to život náhodou? Minus život je to. Jak to, že jsem ho nesebral, když jsem na něm byl? Já jsem, no tady. Proč je tady otevřená držka? Jen tak. Tady jsou samý záchody všude. Já jsem tušil, že to bude nějaká zrada, jsem měl nějaký otočený ovládání. Helma. Ale bude tam nějaký jako
obskočit, jo. Ježišmarja. Tak v princovi už. Mě to kuchlo, jo. Nebo mi to zmizelo jenom časem. Ničím záchod. Podívám se tady do popelnice. Nic tam není. Klíček. Ten si chci zasadit do hlavy. I když... Ježiš. Díky tomu jsem vjel do té gilotýny. Mě to zrychlilo. Připojit. Kdybych si to nebral, byl by klid. Mě to vraždí, já to můžu si... No to má nožičky. To můžu sežrát a když to nesežeru, tak mě to zavraždí. Tohle je východ. No, opravdu záchodový level tohleto. Zase mě to vraždí. Tak to zavraždím taky. Tohle je jazyk. Ne, nepadat. Tohle to mám zabít. Ne, já jsem neskočil. Ale ne, tady je všude smrt, všude přítomná. Ještě navíc to ovládá. Čekal, že když půjdu nahoru, tak půjdu nahoru, ale já dám nahoru a jdu šikmo doprava nahoru. No, a zase furt nevím, já jsem nenažraný asi ještě pořádně. Nechci stát na tom víku, proboha. Helba. No, tak já jdu žrát. Nic jiného mi nezbývá. Sežeru. Jestli se pak ozve ten zvuk. Mě tohle mi dává jenom životnost a potom body na konci. Mně nezdá, že bych tohle to měl žrát, abych se dostal dál. Nebo jo, teďka to zacinkalo. Že by. Nějak asi jo. Nebo jestli musím jenom čekat. Se mi nezdá. Raketa. V každém levelu bude jiná animace. Ahlej. Z kovadlin. No, to je přesně ono. Samý kovadliny. Jak tohle to mám? Takový obskoky. Jazyk. Aspoň něco. Otevřu kanál. Přežeru toho okamžitě zelený. Bomba. Ještě jsem zdrhnul. Skočím. Tam byl nějaký jehlan zase. Ježiši Maria. Čekat. Já to takhle volíznu z výskoku. No, jsem mohl udělat rovnou a byl by klid. Co to tam háže po mně? Něco vybuchuje zase. Ostatá koule. Ne, já to prostě neskočím. Čau! Takhle, no, to neskočím rovně. Nebudu vymýšlet, tady by mohlo být něco dobrýho v kanálu. Sežeru. Rozlíznu záchod, vemu si další. Ne, tam byla špička zase, tak mě to chce zapíchnout. Jak tenhle to mám jako v obě? To by mě to nezabilo. No takhle mě to zabije prostě. To chci přesně okolo toho. A jediný, co se mi povede, je skočit přímo na to. A tak. Ve vzduchu zatočit. Strašný. To vyhazuje tyhle ty
výbušné věci. Já jsem tady osvobodil nohu a záchod. Zase jehlany. Já tam nemusím vůbec chodit, protože... jsem se krásně vrátil. No. Takže stejně nebudu mít otevřený ten exit. Já nevím, jak se odvírá. Myslím si, že žraním, no, ale nevím. Proč mám nahoře to modrý a dole? Ne. To tam prostě je. Tak jako opravdu tady mám takhle obskočit tenhle ten roh a když to udělám blbě, tak je po mně. To je divný. Ne! To je po mně všude. Poslední kredit, jo, nebo co? Teď musím to nějak... takhle. Hezky mega jazyk. Ne, nechci to. Je to zase moc rychlej. Tak slízni to už konečně. Ježišmarja, jak dlouho tu nohu bude volizovat. Ne, nechali bejt. No zase to mám nějakou objíždět tohleto, to se nedá. Musím skočit dolů a nahoru a... Co má znamenat? Kdyby tam aspoň byla zeď a ne ty jehlany. To opravdu nevím, no ještě ke všemu, když neskočím ani. Potřeboval ten obraz nějak natočit, narovnat nějak. No tak buď se napíchnu, nebo spadnu dolů, ale já musím tak jako to objet ve vzduchu. Už je tady zase. Skáče veselé na hru, co je tady ta díra? Jako nic? Jen tak? Tak pojď, ale teď tě sejmu. No, to je dost. Je to sem. No, co teď? Můžu být takhle šikmo dolů, nebo šikmo nahoru, ale rovně nemůžu. No tam už jsem byl, no. Tak. A jestli teďka spadnu někdy dolů a budu to mít dělat znova. To tady vůbec není poznat, že tady je nějaký nebezpečí. A jednou mě to přeřízne. Se podívám do kanálu. Bomba, ne? Nahoru chci. Proč bych měl jít horem? Aby mě to tady nezřízlo. Ne, tam musím. No počkat. Tam musím, ale já tam nevylezu. Já jsem tady nějak zakys. Jak to, že mě to rozřízlo, když jsem ještě blikal? No ale tamhle stejně bych došel a nic. Hleda, že bychom se skočit až tamhle na ten kanál dozadu. To nevím teda, jestli by vyšlo. Asi jo, jediná cesta podle mě. To je šílená věc tohleto. To je pro dva hráče, že hrajou asi jako spolu, ale proti sobě, kdo má víc bodů, ten na konci schytá nějaký výbuch. Na posledním. Čtvrtý level, na prvním je 12. Bych měl dát ještě tenhle level. Tak tady ten úvodní, to je takový začátečnický, že jo, to umí každej. Rád bych si vzal ten jazyk aspoň. To vemu tudy, že jo, zbytečně, abych tam chodil okolo na další jazyk, ale mě sežral. Nebudu to tady žrát. Tamhle je čas. Ne, počkej, já to asi musím žrát. To by se to tady přece jenom tak neobjevovalo.
Když to pauznu, nic. Nic mi to neukáže. Sežeru. Žádný ukazatel, kolik toho mám sežrat, abych mohl do exitu, tady nevidím nikde. A teď to začalo cinkat. Takže teď můžu. Lízej, nežer, ty blbče! Škofy sraky. Noha. Okamžitě sejmout. Padne z toho. Teď nevím, jestli jsem měl 3 životy nebo 2, jestli to byl život. Jo, ono mě to, asi to bude tím žraním. No, já musím být prostě delší. Já jak jsem, jak to začalo cinkat, tak už jsem byl dost dlouhej na to, abych šel do exitu. Ale potom mě tam něco zranilo a zase mě to zmenšilo. A už jsem zase do exitu nemohl. No tak, tady máme level 2. Takže teď, když to vím, tak je to úplně jednoduché. No, není vlastně. Tam je nejhorší to skákání. Za rohy. Já nemám jazyk. Prčic. Bez jazyku se nedá hrát. Tady. Uf. Tak, teď se nažeru. Tady kuliček. Já to bych musel umět mířit jazykem. Na tom péru. Přežeru. Kdyby to mělo nějaký normální ovládání. Takže dám nahoru a jdu nahoru. Tak bych chápal, že něco i trefím. Ale tohle. Nemohlo stačit, ne? Už jsem nažraný dost. Myslím, já jdu. Tady bude se tenhle problém tady bude. Žiju. Ne, noha ne. Ježíš, já jsem umlem slíznul něco jiného, já jsem chtěl tady zabít nohu. Prčic, noha přežila, ale bomba. Bombu nechci. Do exitu. Něco zase zranilo, že jo? A já musím něco sežrát. Ještě tohle bych sežral. Radši jdu. No tak tudy ne. Já se musím skákat za roh. A tohle je ta moje oblíbená pasáž. Musím spat jinam. No, stejně se sem musel, no. Tímhle, tady zaseklá houba. No, už mě sejmula. Kdybych něco zase sežral, nebo mi to zavřou. Ne, je odebříno, takže já nebudu nic žrát. Kašlu na to. Ne, dolů ne. Na prostředek. Nahoru. Opatrně. A tady jenom spadnout a jsem tam. Tak. Uf. Level 2. Už jsem v polovině, kde jsem byl. Tohle bych normálně odmáčknul. Že tam musí přitáhnout ještě ten čudlík. Tak. Zase sebraný jazyk. Dobrý. Kolik mám životu? 3. Ne, tamhle to sbírat nebudu, to jsem se minule zabil, to bych se zabil znova. No to kašlu, kdyby to byl život. Nový zvuk, ale... Kam to se teďka? Tudy. Začínají ty jehlany nebezpečné. No, obrácený chození, no. No jasně. Jsem zvědavý, jak dlouho to... No to nechci. Proč to mám furt otočený? No.
už je to dobrý. A to je nejhorší, že ono to potom přestane. A člověk jde furt v obráceně. A zabije se. A teďka musím asi skočit za roh. Takže já musím rovně a doleva. Rovně a doleva. Jasně, přímo na gilotínu. Jak to? Tak já furt počítám, že chvíli ještě blikám, že projedu ty další. A ono mě to zabije stejně. Asi moc dlouho neblikám, no, nevím. Jdu žrát. Tady volíznu záchod. Tak. Sežeru tady něco, dejte to sem. Mám hlad, dělejte. Bomba, to je taky bomba. Tady. Modrý si taky vemu, no má to nožičky, ono to zdrhne, bomba mě zabije samozřejmě. By mohlo stačit, ne? Já už to cinká. Se záchod. Tak tady dostanu větší jazyk. Skočím. Pověsím se tady na zvonek. Ta noha, nech mě. Dva životy? Jo, je to opravdu život. Tady ten šedivý, divný, hnusný. A jsem tam. Tak level 3. Teď jdu do čtvrtýho a tam jsem skončil, takže ten udělám jasný. Aspoň uvidím novou animaci. I když tam byly ty šílený přeskoky, no. Takže věřím si, ale nevím. Jazyk. Na to nebudu odvírat ty kanály, s toho bojím. Já jsem chtěl volíznout záchod, ne kanál. Tak. Ne, přelíst to nejde, já opravdu se to musí obskočit. Au, uklouzla mi vlastně noha, ne, hlad nemá nohy. Uklouzlo mi břicho. Někdo hází ty hřebíky. Co bych skočil takhle a sem. Tak. Pořádně ani nevidím, kde, jako, kde jsem. No, teď zase tohleto. Zase skákání ve vzduchu. Takhle divně. Tak teď se musím nažrat. To bylo v lizu. Au. No přesně v tom místě, kde to mám sežrat, a on to nežere. Ještě sežeru tak jednu, dvě a jdu. Jedna by mohlo zvonit, ne? Žraný. No, konečně. No aha, ta mě tady bude otrava, tak já ji rozlíznu. Je hrozně výdržná. To je strašný. Ještě bomba tam vlítla. No a teďka to začne zase. Žiju. Teďka za roh. To bude nakonec jednoduchý, ale hrozný. Tady vůbec nevím. Jakým zázrakem jsem to udělal. No, tady můj slavný obskok. Co to nějak daří? Ano. Ne, nebudu tam skákat, když blikám. Zase ta gilotina.
tady nevím kam. Tady nahoru se nedostanu. Prostě nevyskočím. Jo, tady jsem se tamhle až na ten kanál. Jako je tam bodák, jako že bych tam měl, no. To tam mám zastavit. V životě nezastavím, kdybych tam doskočil. Já jsem tam. A teďka za roh, jasný. To jsou normální. Když mi tady ujede břicho, tak pojedu celý znova. Kam teď? 9 sekund. Tady za roh. Tamhle je exit, který je zavřený. Jak to, že byl zavřený? No, protože jsem nezazvonil. Jsem měl ještě skočit sem. No, to jsou ty kovadliny, jak o nich mluvili. Tady zazvonit. No, mně to nevyšlo. No a co já mám sežrat teďka? Chcete říct, že se mám zase vrátit na začátek a tam začít žrát teprve a pak jít zase celý tohle to znova, jo? Jau. To se tam vrátím je tam automaticky. No a nevrátím. No tak myslel jsem, že za tenhle level se dostanu. A teď už si to úplně nemyslím. To je šílený level tohleto. Šel do exitu, bylo by vymalováno, jenže já ani nemůžu spadnout dolů. Já musím jít nějak pěšky. Musím takhle sem, takhle tady spadnout. Tady spadnout. Tady. Tady žrát asi. Tady se ani nežere. Se žere ještě někde jinde. Až tady? Je to normální. A než se zase dostanu nahoru, tak mě tam něco zabije. Třeba ty kovadliny. A zase to nebudu nažraný. Čekaj, já tam přece skočím takhle. Tak. A navíc mi dojde čas, já než se nažeru. To je taky doba. Žeru jako blázen. 30 sekund. Že to sem, žerte. Dejte mi to do huby, tak. Tak, už to zvoní. Já ještě sežeru radši do foroty něco. Bomba mě tady sejme. Takže teďka musím žrát asi ještě. No, teď nevím, jestli je to otevřený, zavřený, nebo co. Jestli to stačí. Teď. Mně to stačí. Mě nesmí nic zabít. No, už mám stejně 20 sekund, takže musím spěchat. To je všechno jednoduchý, se mi zdálo, že je to těžký. Tak, tak. Tak, nepoj. Čekat, budu tady někde ty gilotýny. Ne, není to jednoduchý. Jsem nažranej nebo nejsem teďka? Nikdo neví. Přeskočím na kanál, skočím za roh, přeskáču tady ty mezery, teďka za roh taky takhle, ne, ono to na té vodě jezdí a já musím jet proti tomu a pak se rozjedu sem. No, teďka nevím zase, jestli mám nažráno nebo ne. Co rozlisuje, no teď už nažráno nemám rozhodně. No. Připojí mě to sem nahoru, kde nechci bejt. No. Protože já potřebuji zpátky zase, znova teda. Tady zase spadnu.
jdu žrát. Tak když se pozve zvonek, kolik mám času? 26, málo, sakra. No, zvonek, ještě se nažeru do forty. Rychle pádím. Tak, tak, tak. Dobrý. Kámen úrazu tady. Přežito. To rozřízne. Taky rozřízne. Skočím do dálky na kanál. Do zatáčky. Už mi dochází čas. Zrovna mi to tak jde. Přeskáču. Odevřu. No jsem tam, jsem tam. Uf, 3 sekundy. Šílený. Šílený level. Kdyby šlo žrát aspoň u exitu někde. Jsem se úplně přežral. No, nová animace není. A jo, spadnul do díry, tak to jo. Arabský louky, jo. A asi mi sebral jazyk. Dobrý. Kanál nechám vejít. Tamhle ten jazyk na tom. Na skálách. Teda dobrý. A to, že zmizel. Na hru pěšky, než tady čekat na nějaký dopravní prostředek. Jsem šel moc rychle pěšky daleko. Jako je dobrý, že se připojím tam, kde jsem, ale zároveň to dobrý není. No a teďka já vůbec nevím, jako kde to je, nějaký úrovni asi tady, na té druhé podle stínu. V druhé kostičce. Asi ne. To je šíle. Tak kousek dál bych řekl. Sedí na půlce. To moc tomu nevěřím teda. To je... To skočilo moc daleko, nebo vysoko, nebo co? Co to mělo být? No to je šílená hra. No, pořád na posledním. 5. level. No já myslím, že to stačilo. To je úplně strašná obtížnost tohleto. Jako pěkně zpracovaná hra, ale teda... Je dobrý, že to jde pro 2 na 1, že tam můžou spolu soutěžit. Ale teda ta obtížnost jde úplně šíleně nahoru. Hlavně je to postavený na tom, že já tam musím skákat do vzduchu a ve vzduchu zatáčet do nějaký zatáčky, ale ještě jak je to izometrický pohled. A ještě ten pohyb, že když dám nahoru, tak nejdu nahoru, ale jdu prostě šikmo. To je úplně šílený. A tady u těch lítajících koberců, tak tam jsem vůbec nevěděl, na jaký úrovni vlastně ten koberec je a kde mám vlastně skákat. To vypadalo, že on měl stín pod sebou na druhý tý hoře. Tak jsem skákal z druhého políčka, ale tam to prostě nebylo. Tak jsem se ze třetího a i tak jsem, nebo skoro ze třetího a i tak jsem byl na kraji, takže to nějak zkreslovalo. No a hlavně já tady musím se nažrat, až zacinká ten zvon. Potom se na ten zvon musím pověsit. On odevře ten exit a pak můžu do exitu. Jenže tam v tom 4. levelu tam musím žrát na začátku, ono to zacinká, jakože už mám jít na zvon. Pak musím celý level přeskákat ty šílený zatáčky ve vzduchu. Dojdu tam až na konec, tam na ten zvon musím zazvonit a pak do exitu, jenže když mě cestou něco praští, tak se musím zase vrátit úplně na začátek a tam žrát. Takže to je šílený. A nikde jsem tam teda neviděl žádný ukazatel, kolik toho mám nažráno, abych třeba věděl, že mám třeba sežrat 5 kuliček. A pak teda riskuju, že jednu ztratím a už jsem v háji, takže bych si třeba 3 nažral navíc. Ale to tam nikde nevidím, kolik jich mám a kolikrát mě ještě může někdo zranit nebo tak.
Že jenom tak podle toho, že to zacinká, a pak už mě nesmí nikdo nikdy trefit, nebo nevím. Ale je to hezky propracovaný. On sežere tu kuličku, vyplivne šlupky z toho, vyskočí do vody, tak po něm jde žralok. Jsi jako zpracovaný dobře, ale to ovládání je šílený. Na to by se asi dalo zvyknout. Ale to skákání, proč je tam takhle úplně šíleně, ještě tam na schvál dávají ty jehlany, že když se mi to nepovede, tak buď spadnu někam dolů a zabiju se, anebo spadnu na ten jehlan a zabiju se. To jsou šílenosti. No, on si tady vesele všechno žere. Bere si ty bonusy z těch kanálů. Já jsem si je potom už radši ani nebral, protože tam nemusí být bonus, ale je tam nějaký nepřítel, který mě zabíjí. A ještě potom, když už tam nic není v tom kanálu, tak by bylo dobrý, kdyby se ten kanál třeba nějak otočil a zadělal, že už potom nic nedělá. Já když už tam nic není a já jsem zrovna u něj a chci něco volíznout, tak volíznuji ten kanál a on tam furt vyskakuje a překáží tam. 120 tisíc jsem nahrál, ani ne, na prvním 500 tisíc, ale tam to nikdo nenahrál, tam jenom tak namačkali. No a ta obtížnost se zvyšuje teda šíleně. No. Nejvíc jsem tam měl problém asi s tím ovládáním a s tím pohledem. No. A kdyby to bylo jakkoliv jinak, abych to přesně věděl, jak mám skočit i do zatáčky v tom vzduchu, tak by to šlo, ale tohle bych chtěl asi velkou praxi, než se to člověk naučí odhadnout, jako kde vlastně vůbec je. I když pod sebou má ten stín, ale v té rychlosti teda kolikrát, hlavně v tom čtvrtém to bylo, myslím. Jsem ze začátku vůbec ani nevěděl, kam mám jít, takže jsem zjistil, že tam do dálky na ten kanál mám skočit, pak pokračovat dál, tam úplně to vypadalo, že to nikam nevede ani už. No, to je pěkný, ale teda těžký a hrozně... Jako kdyby tam bylo aspoň nekonečno připojení třeba, tak by to ještě šlo. A i to připojení je udělané tak zvláštně, ono je jako dobrý, že se připojím tam zrovna, kde jsem umřel, to je super. Ale když je to zrovna... tam, kde jsem umřel a já potřebuju se nejdřív nažrat, což bylo na začátku, tak je to vlastně naprd zase. Já se musím zase vrátit úplně na začátek. Ale furt je to asi lepší, no, než kdybych šel ten level vždycky pořád od začátku úplně kompletně celý. Tak asi dobrý. No. No takže to byla šílená hra. Snake, Rattle and Roll. Rattle jsem já a Roll je ten druhej, modrý, za kterýho jsem nehrál. A je dobrý, že když se to hraje pro dva, takže je to vlastně i taková soutěž. Možná by to bylo ne, to by nebylo jednodušší. To nevím, co by to bylo ve dva, pro dva na jednou, když tam musí oba skákat za roh. No to není taková hra, kde třeba jeden to umí líp a díky tomu potahá toho druhýho. Tady to musí umět oba, aby se tam dostali. Že to bylo všechno. Já to teda vypínám. A půjdu vylosovat hru na příště, abych to tady musel mít připravený taky. Což máme tady. Až se to za půl hodiny načte. Protože odesílám video. Ale jako obyčejná tabulka by se mohla načíst. Někdy, třeba. Vůbec. No nebo taky ne. No to nepotřebuju. Jo. A co? A to už je divný, ale tohle. To asi stopnu a spustím to znova. Už to určitě bylo načtený na 99% a jsem to stopnul, ať se to načítá se od nuly. Vždyť tam nic není. Čeká to na Google. Google má pomalý server, jo. No, to už se asi nenačte. Nikdy. No, to nepotřebuji. Tak já si tady jdu zatím načíst tady to kolo. Tak si načtu tady ten web. No, abych to ještě víc zatížil všechno a šlo to ještě všechno pomalejš. Ten se ani už nenačítá. Už ani netočí tohleto. No ono to všechno chcíplo. Ono nic nejde ani. Ono nejenom, že se to nenačte, ale ono to nejde vůbec. Se tady zkouší tenhle YouTube, co tady bliká. Ani se načítat nemá. No tak asi nic nevylosuju. No. To když nejde už ani můj web, jo. To už je opravdu divný. Tak je tady něco špatně. Pak já to nevylosuju.
Ani nevím, co mám vylosovat totiž. Počkat. To je nějaký divný. Co ten Google nebo YouTube? Nebyla tady zase nějaká aktualizace, která všechno tak vylepšila, že nic nejde. Tohle se načítá dlouho. Až to začne něco načítat, tak to teprve nejde asi. Co je tady ta jednička? Hele, počet zablokovaných sledovačů. Jedna. Někdo mě sledoval. Se to načetlo. A už to najednou všechno jde. Se načetlo i tohle, že jo? Se tady pustí, bude se to tady zpomalovat. Tak. Takže tady máme Emptyheada novýho. Ten má tady 30. Proč se mi to nekopíruje? Nic nefunguje. No. 30 posílení platformy, protože chtěl hru na přání Dragon Fighter, myslím. Dragon Fighter, no. Dík za podporu. A odečtu teda posílení. Tak a můžu vylosovat platformu. To bude asi tak o hodinu delší, no, než se to všechno, říkám, vložit. Už mi zase nefunguje tlačítko na vkládání na myši, nebo co? Já nestíhám měnit ty tlačítka. Zvětšíme si to a vylosujeme. Tak z čeho pak to bude příště? A bude to Amiga o milimetr. Takže něco na Amize, takže to si ještě počkáme 2 hodiny, než se tam načte Amiga. Počkat, já jsem neodstranil z NESu, nebo to jsem to, ne z Mega Driveu, toho šneka. Už jsem to tam viděl, už to asi nevidím, jsem si s tím hnul. Tady. Odstranit, tak. Potom Amigu, no to se ještě ani nenačetla. Tak a teďka týden tady budu čekat, než se to vůbec odstraní. Tak. Radši to vložím CTRL-V, abych si byl jistý, že jsem to zmáčk, protože to zmáčknu na myši a pak po půl hodině, když se to tam nebude objevovat, zjistím, že jsem to nezmáčk. Nebo že se to nezmáčklo. No a než se to objeví, tak můžu zatím říct, že tady na tom webu, což je tady ten web, Je to ono. Se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat odznak tady pod kameru. S nějakou schopností a vaší přezdívkou. A vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. Teďka sice stránka nereaguje, ale já vím, že to myslí. Už to domyslelo. Teď to tam ještě vložit. Nebo nějaký chvíli myslet. A teď to zvětší na celou obrazovku. To bude nějaký chvíli myslet. Tak. A teď konečně můžu vylosovat hru z Amigy, kterou budu hrát příště. Aladin. To je ta Disney hra, jestli je to ono, kterou znají všichni. Asi. Asi jo? Asi se to jmenuje jenom Aladin. Taková ta kreslená plošinovka. No, asi jo. A nějak se mi to nezdá. Zdá se mi ten název nějaký moc jednoduchý na to. Ale asi to bude ono. Vím, že je víc verzí, že je na něco... Na NES? Nebo to bylo na Amigu dokonce? Ne, na Amigu byla ta pěkná verze. Na něco, na nějaký NES nebo něco takového, nebo na Mega Drive, byla ještě taková vošklivá verze, úplně hrozná. S takovou malou postavičkou a tady to je s velkou postavou. Ale já jsem to nikdy moc nehrál, toho Aladina. Sbírají se tam jabka, to vím. A snad jsem se nedostal ani do druhého levelu. Takže až to budu hrát, tak se určitě dostanu do dalšího. No, bych možná mohl i zjistit, jestli je tam nějaký boss vůbec, to ani taky nevím. Takže příště to bude Aladin, doufám, že je to teda ta plošinovka,